Láká vás svět filmu a rádi byste se tomuto řemeslu sami i přiučili? Uherskohradišťská základní umělecká škola přináší zájemcům ve věku od 11 do 19 let šanci vyzkoušet si zajímavé role ve filmovém štábu a natočit si skutečný krátký film. Počínaje letošním školním rokem otevírá nový předmět zaměřený na filmovou tvorbu. Založit filmovou tvorbu u nás na základní škole v Uherském Hradišti se jeví jako naprosto obyčejný nápad, protože ve městě, kde funguje tradiční letní filmová škola, je něco jako film skoro doma. Ale k mému úžasu se ukázalo, že vlastně zde nejsou vyučovány tyhle předměty, a proto již v mém projektu, kdy jsem nastupoval na místo ředitele z Hušky v Uherském Hradišti, jsem si to vytyčil jako jeden z cílů. Mladí filmaři se tak nově budou moci vzdělávat pod vedením brněnské režisérky a scénáristky Zuzany Dubové, se kterou se škole podařilo domluvit spolupráci. Pro její filmy a dokumenty je typická práce s dětmi, která k jejímu profesnímu životu neodmyslitelně patří. Předmět filmová tvorba chce učit žáky od 11 let výše, jak se tvoří film. To bude v podstatě tou hlavní náplní. Tak, aby to bylo živý a ten předmět přinášel dětem něco, co si sami nikdy neosahali. Na žáky čeká akční a zajímavá interaktivní výuka. Naučí se, jak vytvořit krátký film od základní myšlenky, tedy napsání scénáře, po samotné natáčení a střih. Postupně si vyzkouší, jaké je to být scénáristou, režisérem, kameramanem i střihačem. Předmět bude probíhat ve výtvarném oboru v rámci studijního zaměření multimédia. Ve výtvarném oboru na základní umělecké škole v Uherském Hradišti máme studijní zaměření multimedia už nějakou dobu a snažíme se stále přizpůsobovat novým jakoby podnětům z praxe a z reálného života. Tak jsme rádi, že se k nám přidala paní režisérka jako odborník z praxe a můžeme nabídnout od tohoto školního roku předmět filmová tvorba. Pokud vás nebo vaše ratolesti předmět zaujal, otevřete si webové stránky základní umělecké školy, jděte na výtvarný obor, zvolte zaměření multimédia a tam najdete elektronickou přihlášku. Druhou možností je zavolat do kanceláře školy.